Tady API, a jak můžete vidět, dneska si představíme ne Explorers of Ixalan, ale náš nový produkt Chaos Draft Pack. Pojďme se podívat, co všechno se skrývá v našem mysteriózním chaosovacím draftovacím boxu. Je to produkt určený pro až vlastně 8 lidí, protože zde nalezneme 24 boostrů. Speciálně vytvořených tak, abyste se bavili u toho ideálně s vašimi dalšími 7 kamarády, pokud těch tolik máte, samozřejmě, že máte. Každopádně, v tomto balení najdeme velkou dávku basic landů, to znamená, že z každé barvy jich nalezneme 50, což bohatě stačí k tomu, abyste si doplnili váš vydraftovaný balíček basic landama a nemuseli nikde jinde lovit. Ale co je mnohem zajímavější, jsou samozřejmě tyto boostry. Jak už jsem zmiňoval, 24 boostrů, my před sebou vidíme pouze 23, protože ještě jeden booster, který v tomto balení bude, nevyšel, a je to booster z Ultimate Masters. Každopádně my natáčíme před jeho releasem, to znamená, ten tam jednoznačně naleznete, ale my si ho dneska neukážeme. Ale co si ukážeme, je například booster z Apokalypsy, nebo Avacyn Restored, Confux, Dark Ancestion, těch boosterů je velká hromada, Dominarie, Dragon's Maze, jsou tam samozřejmě i standardový boostery nebo i starší kousky, Dragons of Tarkir, Fate Reforge, Gatecrash, Iconic Masters, samozřejmě nemůžou chybět Masters boostery, Judgment, Kaladesh, takže tam možná budete mít i nějakou invenci, Khans of Tarkir, Corset 2012, Corset 2013, Magic Origins, Masters 25, New Phyrexia, Out of the Gatewatch, Return to Ravnica, Scars of Mirrodin, Shadow over Innistrad a Weatherlight. Tento produkt je relativně omezený, protože vám může být jasný, že pravděpodobně nemáme až tak velkou zásobu boostrů, třeba hlavně těch starších, to znamená, pokud máte chuť si koupit tuto záležitost ve zvýhodněné ceně, protože pokud byste si pořizovali jednotlivé boostry, tak vás to ve výsledku bude stát mnohem víc. Samozřejmě odkaz na produkt najdete v popisku videa. Mějte se hezky a zase příště naslyšenou.